Čaute lidi, zdraví vás Petr alias Young Okamura. A mně dneska přišel balíček. A je to mikrofon, přišel, takže si ho rozbalíme. Měl by to být mikrofon, to se ještě uvidí, co je v něm. A měl by to být mikrofon pod mic od Rodu, na který jsem slyšel fakt, jako jsem si to řešil, že jo, samozřejmě jako všechno. A samozřejmě, že jsem se díval na recenze a podobně. A měl by to být jeden z nejlepších, fakturu nepotřebujeme, jeden z nejlepších dynamických mikrofonů. Ono, nevím proč, ale docela už se teď moc nedají sehnat. Já jsem naštěstí našel obchod, kde teda jsem ho koupil. A vypadá teda takhle v krabici, je docela dost těžká ta krabice, je to jako husté. Už takhle na první pohled to prostě působí, že to není jen tak obyčejný mikrofon. No, jsem fakt zvědavý, takže jdeme na to. Tady se to rozřízne hezky z každé strany skalpelem a ukaž se. Ty vogo, jak se to do toho leze. Tak, takže tohle je obal, ono to tak bývá u toho podmajku a tohle je teda teprve samotná krabice. Ukaž se. Tak, no a pak si ho samozřejmě hnedka zapojíme, takže krabice, zajímavý. Hnedka, první dojem, ty brďo, vypadá to fakt hustě. A je takový menší, ty vole, ale tak ten je jako... To musím říct, že ten feel z toho mikrofonu je hustý. Fakt jako na to, jak je to malý, je to hrozně těžké. Tak to mi dostalo teď. To mi fakt dostalo. Masakra. Tak. A pak tady máme tyhle ty věci kolem dokola. Tady v podstatě není nic. To je jenom jakoby na výstuh, taková výstuha spodní. Tady je ta vrchní a zase tam opět není nic. Tady je k tomu jenom nějaký quick start. Jo, prostě jenom takhle. Takový prostě lísteček jenom, jo, prostě není co řešit, není asi třeba říkat více. Já si myslím, že ani není potřeba říkat více. OK, takže to je vlastně všechno. Trošku mi teda zaráží, že tady není kabel, ale to jako až tak úplně nevadí, já kabel naštěstí mám, ale je to divné. Ne, že divné, ale trošku jsem čekal, že tam bude. Dobře, takže jdeme na to, zapojíme si to a já teda budu muset tenhle mic odpojit, takže teď mě nějakou dobu neuslyšíte, samozřejmě si to pak vystříhám, takže tak. Tak lidi, jsem zpátky, už teďka mám zapojený teda ten nový mikrofon, je to mikrofon teda, jak jsem říkal už na začátku, Rode PodMic, je to fakt si myslím, že hodně kvalitní mikrofon, už i ten zvuk jde znát, já jsem si to samozřejmě poslechl, ještě než teda nahrávám tohle, takže jenom pro porovnání můžete sami slyšet ten rozdíl, za mě je to teda dost slyšet.
a už se těším na to, až se uslyšíme a uvidíme živě. Nezapomeňte, každý den vysílám od 5. hodiny, klikněte na odběr a moc se na vás těším. Tak zatím se mějte, ahoj.